Jak moc máte rádi nebezpečí a jak svůj život? To se dozvíte již za chvíli. Ale bože, nemám rád šplhání. Ježišmarja. Hej, a teď můžeme, dobré, soubojí to spadne. Jasně, já zabijem se. Spaní tam, vole, já jsem asi game over, vole. Dostal jsi spadne. A teď Jedině, tam. že vyšel na to lešení teď. No, jsme jeli na lešení. Zkusím na lešení. Po lešení slezeš dolů. Tohle neskoušejte doma. Nikdy to neskoušejte doma. A sakra. Tak to je nebezpečné skakání. Ty vole, hej, jako... To zabiju. Něco? Co? Chci vůbec. Až tak vysoko. Hej, tak tohle nikdy To je deska, ale... Adrenalin lidí. A teď hej, tohle je... Adrenalin. Jdeme si. Už jsem v bezpečí. Už jsem Ve skutečnosti Andy šel na zakázané staveniště. Myslíte si opravdu, že skočil na lešení? Tohle jsem nemohl nechat jen tak, a tak jsem vzal kameru a nemohl jsem to nijak jinak než natočit. No, měli jsme to štěstí, že nás teda nikdo neviděl. Ještě si to musím zdokumentovat. Zákaz vstupu na staveniště, vidíte to. A Andy je taky šílenec, že prostě nerespektuje zákony. Že musí jít na lešení, jo. Pro dnešek by to bylo všechno, ale v dalším díle to bude o to šílenější. Takže se máte určitě na co těšit. Zatím ahoj.